Takže čau lidi, je to další Minecraft, tady s Marvem. Ahojda! A my se vrhneme teda na survival a budeme zkoušet vlastně přežít co nejdéle a jakože s nejlepším domečkem. Jo. Tak jo, tak ty zapnu jenom first person. Dobré. Kam bychom mohli jít? What the fuck is to? Ne. Lagy. Lagy. Tak jo, ty to, ano. Já jdu pokácet tady do stran. Ještě se tady Tak jo, vrhneme se na to. Ten spíš, no tenka, co jsi takový. Ale ty máš asi můj? Já si to nevezmu. Nemám tvůj skin. Ne to. Strom. Strom, skin a strom. Celá odlišné. Jo no, to by bylo dobrý. To je hodně dobrý. Strom a skin. To jsme viděli. Hej, asi si uděláme nejdřív jako ty základní věci. Jo, ani tak, kdo bude crafting table. Já jsem na nějaký videa a třeba tam udělali všichni 4 crafting table. To by bylo taky dobrý, ne? Tak mám 5. Jo, mám taky 5. Mám taky 5. Je strašně blbý, když mám 5. No. Tady. Ahojda. Ahoj. Neříká tady to ten, Jirka Král. Co? To ahojda. Jo, ahojda. Promiň. Ztratil jsem straníčko. Sorry. My nehrajeme na... Jo, ještě nehrajeme. Vlastně... Musíme si udělat... Musíme jít na to apka. Jo, ty bereš asi crafting, ty babu, tak musíme... Co to je za strom, kouk jak je baglej. A jo, hej, jdem ho vykreslit. Kámo, tak to je hodně dobrý. Počkej, hele, kraftí vždycky ten druhý, aby jsme mohli pak na něj vstoupit. Jo. Dobrý, počkej, já to tam postavím. Dobrý. Ty jsi to řekl, já to zničil. Úplně líbí. Já jsem teda to není moc vysoký teda. Hele, padlo mi jablko. Jo. Až budu mít gold, můžu si udělat golden apple. Jo, dívej se. A jo. To je dobrý, chci další. Ne. Ty už jdeš na zombíky? Ty už jdeš na ty svod? Cože, já už mám hlad, já nechci jíst jablíčka. To cený. Já mám jenom 6, ty jsi mi to všechno vybral. Co? Ty jsi mi to třeba všechny vybral. Já mám 6. Já taky. Jako se nepoděli. Já jsem vykotal. Já chci ještě jablíčko, aby jsme měli 2 jablíčka. Ale já jsem mu houbičku. Ty máš houbičku? Houby se nedají jíst. Musíš nějak uvařit nebo co? Já mám hele, co mám? Já jsem něco našel. Další bagoj strom. Ne, tak to není bagoj strom. Já jsem udělal 2. Aha. Jeden slepečka, další nezabil. Hele, další. Pač, jsi. Děkuji vám. Pojď sem. Nezačneme stavit nějaký. Hele, tady by mohlo být naše jezírko. Jdeme další coiny. Ne, cože? Já jsem mám spavil. What the fuck? Kde jsem to viděl? Slepičku, já jsem to viděl. Já jsem ještě někde viděl slepičku, ale ona takový nějak zdrhla. No! Já chci 2. Jak kluky? Taky 2! Kakao! To musíme vystřihnout, jestli to půjde. Ty máš tu slepičku, ty jsi mi hledal. A ty jsi mi ztratil, jo, ty jsi hledal. Slepíčko. Hele, já mám jako trošku jízda. Slepíčko. Máme slepičku, yes! Cože, ty máš pírko a já nemám. A já ti hodím masíčko. Ne, já nechci, já mám 2. Ne, já mám 2. Tak já ti hodím pírko. Jo, můžeš. Pírka. Ještě klid. Ale já už mám 3 a ty máš... Ty ještě nemáš? A co? Já už mám 2. A teď se možná odpojím. Jsem jak baglo, ty blbý bugy. Jo, dobrý. Ale já začnu, já asi začnu dělat. Kolik máš jako těch faktů nahoře? Vpravo. No mám všechny. Ty vole, a on to bude 3, dívej se. A jo. Ne, já si dám jablíčko. Ne, já si nechci dát jablíčko. A co když si dám tady to? Cože? Já mám otravu, to si děláš srandu. Co jsi zdá? Kuře. Aha, já jsem si dal do pírku.
Mírko, to se nedá jíst, koukej. A mám nějakou otravu, koukej se. A jo. Umírám. Jsem mrtvý. Takže, počkat. Tak co jdeme dělat? Já jdu stavit domeček. Ty máš nějaký sand? Sand jako písek. No, písek. Jo, mám, už nemám je. Tak já jdu sebrat nějaký. A ty nás jsou docela nechali. Jo? Na okna? Aha, je tak to. Sebereš ty 4. 4? Jo, to jsou, no, myslím, že 1. Mám 3. Ty vole. Kámo, to jsi měl vidět. A co? Já tady odkopal jeden blok, aspoň úplně všechno. No, To je divný. to se děláš? Jo, to jsem to viděl. Tady to asi neskočil, jako parkourově neskočil. Tady kousíček chyběl. Ty vole, už mám zase hlad. To prostě nejde. Čím víc stavíš nebo běháš, tak vlastně se ti ubírá. Fakt? Jo. To vlastně spotřebuješ na ty kalorie. Tak proto máš ty plno. Já to jenom tak chodím. Tak to jsem nevěděl. To jsem teda poradil. Hele, já jsem ti sebral jednu hlínu. To je jedno. Dirt. Tak tam máš stejně hodně. Já nechci vypotřebovat právě. Já zase ničím, protože zase se bude ubírat. Až ti to mou rukou. Au, to bolí. Koukal jsem na Hugiho, do toho youtubera. Já jsem nekoukala na prasata. Jo no, na prasata se nekoukal. Nikdo. Nikdo. Čau Hugi. Vítám vás, jak... Čau, Hugi. Kde je? Já chci pozdravit Hugiho, kde je? Aha, ty jsi říkal, ale čau, Hugi. Já jsem chtěl pozdravit prasátko. Počkej. Aha. Prasátka. My tady nemáme prasátko. Cože? Bodil.